I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. Part of me wish that we never met. Act like we never got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them, there were feelings, and now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to leave a picture in, cause my reality ain't your reality, no. Dobrý den, večer, odpoledne, vůbec neví, co je to, kolik je hodin. Kolik tam bude víc? Já chtěl někdo jít na Twitche, díky. Ne, to má zvolá. Čo by všichni? Střílej ani, střílej! Aj! Ještě. Nice. No. Co? Oh. Tak to v životě nemělo hitnout, ty vole. Dobré. No ty jsi sráč. Sráč. Epický zloděj. Tento hráč často krade Herolda, Raka a Barona. Prostě to je napsané Heralds o Heroldy. Herold pek hovnu. Hraš ty je fíle? Co? Však hraš ty je fíle? No právě. Dobré, dobře znal top. Aha, tak. To je teplotně jako úplně píči. Teplotně rozdíl. Prostě... Který člověk dělá tohle? Který člověk dělá tohle? Jaký smutný, protože ho nemá prostě odsud mě jde čisovat. Ani? A jde po tuhle tu retu tady. A jo. Pro co jsem chyběl, no? Nevím, ale... To bude přijelovat. No, my jsme mrtví. Výborně. Děkujeme, pánové. Ne, Maťo! Dobrý. Třeba chci Titaniku, kamu, pesenka. Vegu, pičo! Kolikrát ještě... Dobré. Kolikrát ještě ten Eldritch tvůj ještě střejponě? No, na mě a vy, jako mám tu. Ty pičo, já zachnu. Ne, no, dobrý. Jsme prohráli, jo? Neprohráli. Ne, dá nám výhodu. Musíš rushnout ten Nexus.
Švédsku. Kdo nevěřil mojí taktice, pánové? Kdo? Kdo tomu nevěří? Doufám, letím. Je to hitla. Hej. Co jsem to udělal? Nevím, Maťo, to je... Prostě kam, vole, já jsem se tím dal na rankách, když jsem viděl, co udělal, vole, jak už tam bylo velice, velice rušit. Jinak flashoval ten palo. Co to je, co se to děje, ej, máš to taky jak já, nebo? Jo, jo. To je hovno. No tady. To je debil, vole. Pičo, přestat se portit! Co se tu děje? Já nevím, no pičo! Čo, já umřu, vole, mě zabije, že jo? Čau. Proč jsem zraky? Zabij to na díky. Čak je spit. No a zase ano. Tam bych zoznamo. Jak ace. Píče, tak já vás zabiju všechny znova, vole. Mm-hmm.